předposledním Motormixu roku 2011 na předvánoční období můžete vidět. V Uherském Brodě sice nešlo o mistrovské body, ale přijela slušná konkurence. Petr Fulín míří do ETCC. Motokrosový šampionát rozhodoval o titulech v Přerově. Rakouská Valfilter Rally zakončila rakouskou sezónu, ale brzy zase otevře lednová Jänner Rally. Česká dakarská účast je tentokrát početně slabší. Motormix můžete vidět nejen na obrazovkách, ale také kdykoliv a kdekoliv i na internetu na adrese www.tvmotormix.cz nebo na denně aktualizovaných stránkách www.motormix.cz. Dokonce třetí jezdec letošního pořadí mistrovství Evropy, tedy Antonín Tlusťák ze Slušavic, sváděl tuhý souboj s okruhovým šampionem Tomášem Kostkou při dalším ročníku volného podniku rally show Uherský Brod. A zatímco prvně jmenovaný se opět představil s vozem Mitsubishi Lancer VRC, Kostka přijel s Fabie S 2000, s kterou si rozumí minimálně stejně dobře, jako třeba s Mercedesem DTM. Na cílové rampě oba dělilo pouhých 4,6 desetin vteřiny ve prospěch Tlusťáka. Třetí pak skončil při svém debutu ve voze VRC, překvapivě Martin Březík s dalším Mitsubishi Lancer VRC. Třetí ročník akce se pak celkem vydařil, i když kandidatura na sprint zatím nevyšla. Při akci nešlo o žádné mistrovské body, ale spíše o rozloučení se sezónou pro samotné posádky i pro početné zástupy fanoušků. Na startu se objevilo celkem 51 posádek a cílovou rampu nakonec spatřilo 35 vozů. Ty nejúspěšnější projeli celkem 7 rychlostních zkoušek na třech úsecích v celkové délce 38 km. Vedle tradiční a divácky atraktivní okruhové městské RZ-ty přímo v Uherském Brodě přibyly úseky s názvem Rudice a Rudimov. Celá druhá sekce soutěže se pak odehrávala již za tmy a za světel reflektorů závodních vozů. Vítězný Antonín Tlusťák byl nejrychlejší na čtyřech měřených úsecích. Druhý Tomáš Kostka startuje v rally sice zřídka, nicméně jeho ojedinělé starty stojí za to a svědčí o jeho kvalitách i závodnickém srdci a umění tohoto jezdce. Bojoval až do poslední RZ-ty o celkové prvenství a mimochodem vyhrál dvě RZ-ty. Nakonec získal vítězství alespoň ve třídě i pěkné těsné stříbro celkově. Martin Březík při svém premiérovém startu s vozem BRC příjemně překvapil a zásluhou nejrychlejšího času na závěrečné městské RZ-tě se dostal na bronzovou pozici před Josefa Béreše z Fabie S 2000. Fanoušci viděli pestré startovní pole, mimo jiné se představilo celkem 5 vozů specifikace World Rally Car a 4 speciály kategorie Super 2000. Fandům své jezdecké umění a speciály předvedli Jaromír Tomaštík, Jan Cíkora i Silvestr Mikuláštík, kteří představili Subaru Impreza VRC a dvě Octavie VRC. Domácí a spolupořadatel akce Martin Bujáček startoval tradičně s Lancerem Evo 9.
mistr dvoukolek Václav Lunovský zase s Excrestovou Fabii S2000. Za zmínku ještě určitě stojí, že v roli předjezdce se ukázal velký showman Josef Béreš senior z Audi Quattro S2. Organizátoři vypsali také soutěž o nejdelší skok. Vítězný pohár získala posádka Josef Béreš junior Robert Miller, která z Fabie S2000 předvedla v obci Kladná Žilín skok v délce 24 metrů. Plzeňský Petr Fulín letos vystřídal řadu závodních vozů, od pohárové Octavie po speciál DTM. Jako promotér Octavia Cupu sice skončil, ale jinak má velké plány. Po třech sezónách za volantem pohárového Seatu Leon se Petr Fulín v roce 2012 opět o kousek přiblíží svému snu, startu v mistrovství světa cestovních vozů, tedy ve VTCC. Na evropských tratích se příští rok představí s BMW 320 SI hned ve dvou sériích. Evropském poháru cestovních vozů a německém seriálu ADAC Procar. Tým se bude v příštích dvou sezónách seznamovat s novou technikou a v roce 2014 by pak měl přibýt druhý pilot a český tým hodlá vstoupit do VTCC. Mezi atmosférickými dvoulitry patří vůz BMW 320 SI s původem z VTCC, který si Fulín již přivezl domů a v minulých dnech ho testoval k absolutní špičce v tomto šampionátu. ETCC odstartuje v úvodu dubna ve Valencii. Pokračuje na Monze a Salzburgringu a skončí na přelomu června a července na Slovakiaringu. K nám nezavítá. Zatímco v loni se jel v Přerovské Rokli závěrečný závod družstev, letos na trati u Mamuta Hanáci přivítali poslední závod jednotlivců. Před závodem zapršelo, ale vlastní klání již provázelo krásné, i když studené počasí. Z hlavních aktérů bojů o zbylé mistrovské tituly nechyběl nikdo a ve všech třídách bojovali na 30 jezdců. První jízda třídy MX2 byla zcela v režii Francouze Richiera, za ním druhý dojel Josef Kulhavý a čtvrtý dosavadní lídr seriálu Marek Soukup. Do poslední jízdy tedy šli s Kulhavým se stejnými body na čele. Ve druhé rozjížďce Richier opět dobře odstartoval a ujal se vedení, nicméně k zisku titulu to nestačilo. O ten se rvali Kulhavý a Soukup. Josef Kulhavý dobře odstartoval a držel se na dohled za Richierem, zatímco jeho největší soupeř v boji o titul na něj stále 2 až 3 pozice ztrácel. Kulhavý jel ale bezchybně a tak nakonec titul patřil zaslouženě jemu. Richier sice neměl v Přerově konkurenci, celkově na něj ale v seriálu po výpadku v jednom ze závodů zbyla druhá příčka. Ve třídě Open si Martin Michek, třetí muž mistrovství světa třídy MX3, zajistil titul již v první jízdě. V cíli byl sice po týmové taktice první Petr Bartoš, protože Michkovi k pohodě k titulu stačilo i druhé místo. Bartoš se tak dostal v průběžné klasifikaci jen bod za Maďara Németa. Do první zatáčky druhé jízdy nejlépe najel Martin Žerava, jenže Michek ho brzy předjel a vodil startovní pole skoro celý závod. Kvůli defektu v uložení zadního kola v závěru nakonec co by jistý mistr dojel třetí. O celkové druhé místo v seriálu sváděli velký boj Kornel Nemet a Petr Bartoš.
Spokojenější byl nakonec český jezdec, druhý v druhé jízdě a celkový vítěz v Přerově. Celkově v seriálu pak druhý. V Rakousku již je pro letošek, pokud jde o rally, dobojováno. O vyvrcholení osmidílného seriálu našich jižních sousedů se postarala tradiční Waldfilter rally s centrem v Hornu, nedaleko česko-rakouských hranic. Ačkoliv se před startem spekulovalo o účasti řady hvězd, výsledná startovní listina byla pro mnohé diváky celkem zklamáním. Nejcitelněji na trati scházel třetí muž letošního SVRC, náš Martin Prokop. Jehož Fiesta S 2000 se na natěšené fanoušky usmívala z plakátu a z propagačních letáků. Zákulisní informace hovořily o tom, že šotolinová verze Fiesty S 2000 byla již prodaná. A taky hlavský pilot, který mezitím vyrazil na zkušenou na britskou rally se speciálem BRC, neměl k dispozici vhodné auto. Rakouské publikum muselo ožilet i dva speciály S 2000 z Itálie. Oproti původním předpokladům chyběl i letos hodně rychlý Slovák, Melichárek a další. Startovní listině velmi uškodil i na poslední chvíli odebraný statut maďarského mistrovství. Přesto se na start postavilo několik příslušníků širší maďarské špičky, ale její největší hvězdy zůstaly doma. Souboj o vítězství tak zůstal jen mezi Harachem a Baumschlagerem, který by měl na četných nespevněných úsecích dýchat na záda šotolinový specialista Manfred Stoll. Tomu se nakonec dařilo mnohem lépe. Zatímco v předešlých ročnících byla páteční etapa vždy převážně asfaltová, letos pořadatelé vyslyšeli přání většiny posádek a od samého začátku se závodilo se šotolinovým nastavením. Jako velká voda vtrhl do soutěže již jistý letošní mistr Beppo Harach, který s jedinou výjimkou opanoval všechny páteční rychlostní zkoušky a vypracoval si 20-sekundový náskok. Thank you.
Podobně suverénní byla i pozice druhého Manfreda Stolla. Zklamání naopak neskrýval pilot jediné S2000 a také jediné Škodovky v celém startovním poli, Raimund Baumschlager. Dostával překvapivě nečekané obklady a průběžná ztráta činila hrozivých 45 sekund na Haracha. Druhý den si hrabě Harach s přehledem udržoval bezpečný náskok, který se v průběhu dne vyšplhal až k jedné minutě. V závěru ho sice potrápilo prasklé zavěšení, ale ani tomu nezabránilo v zisku šestého letošního vítězství na domácí půdě. Za jeho zády sice Baumschlager začal po sekundách stahovat Stollův náskok, až v polovině dne zaostával o pouhých 5 sekund. K očekávané změně pořadí ale nakonec nedošlo. Na mimořádně náročné 28-kilometrové lesní zkoušce s neustálými změnami rytmu jízdy Stoll najel na Mundla 20 sekund a o jeho stříbru bylo rozhodnuto. Nenápadná rychlá jízda vynesla na čtvrté místo německého veterána Hermana Gassnera, který využil odstoupení Maďara Eleka a technických problémů dalšího Maďara Rongice. Zklamáním naopak skončilo vystoupení bronzového muže letošního rakouského šampionátu, Mária Zajbla. Pilot našlapané Evo 9 specifikace R4, stejně jako v Admontu, širší špičce nestačil a nakonec se musel smířit až se sedmou pozicí v obklíčení starších háčkových Lancerů. Dobrý dojem u diváků vzbudila jízda úřadujícího dieselového šampiona Christiana Mrlíka, který se teprve po druhé představil v benzínové variantě svého tradičního Subaru Impreza. Divoká jízda domácího střelce byla odměněna slušnou devátou pozicí absolutně a až se jezdec s novou koncepcí vozu více zžije, může se stát černým koněm rakouského šampionátu. Pro české fanoušky, kteří se do Rakouska přijeli podívat poprvé, byla jistě příjemnou změnou oproti našim soutěžím pestrost startovního pole. Po průjezdu hlavního pelotonu navíc vyrazili na trať různé evoluce po domácky připravených áčkových Lancerů. Jejichž piloti mnohdy závodili na samé hranici fyzikálních možností a jeli velmi atraktivně. Jak již jsme zmínili minule, z našich dvou posádek na startu, Lišky a Čalovna, ani jedna cíl neviděla.
Dakar 2012 již prakticky technickými přejímkami a odjezdem techniky na obrovských lodích do zámoří začal. Přejímkami zdárně prošly i české posádky, i když na druhou stranu je nutné poznamenat, že nastává nemalý útlum české účasti proti minulosti. Jestliže třeba v loni jsme měli zastoupení ve všech kategoriích, letos to neplatí. V kategorii motocyklu nebo čtyřkolek zůstali pouze Jan Veselý nebo Josef Macháček, mnohonásobný vítěz čtyřkolek. V kategorii osobních automobilů nemáme žádné zastoupení. Perličkou pak je přestup motorkáře Davida Babišky do traku, a to do posádky k Jaroslavu Valtrovi, dakarskému nováčkovi. Další perličkou pak je jistě také přestup Mirka Zapletala, držitele dosud zcela nejlepšího výsledku české posádky v kategorii automobilů. Jelikož před několika týdny do jeho vozu zezadu za dunou narazil jeden z jeho soupeřů a BMW X3 mu tak dost značně poničil. Mirek tentokrát okusí volant podstatně většího závodního vozu, a to asistenčního traku značky MAN. Plány na start na Dakaru měl také třeba Martin Hudec, dřívější zkušený soutěžní motocyklový jezdec. Nakonec z nich ale sešlo. Zcela se vytratil rovněž Vinland Dakar tým, na to šíří Janeček, odstavený politik. Reprízu neplánuje ani Zdeněk Sládek, jak je zřejmé ze startovních listin. Za to z kategorie traků se vytratil prakticky jen Marek Spáčil a Tomáš Tomeček, oba Tatrováci. Spáčil ale na Dakaru bude, osobně, byť ve zcela jiné roli, a to jako novinář a fotograf. Tomeček pak pojede původní Dakar, tedy Africa Eco Race, kde obhajuje loňské zlato. Jeho tým ale nasazuje tradiční Tatru pro brazilsko-českou posádku s velmi rychlým André de Azevedem. Hodně nazbrojeno málo Price tým se dvěma Tatrami. Dva Liazy zase nasazuje KM Racing. Jednu zelenou Tatru nasadí Czech Dakar tým, přičemž Martin Kolomý, uzdravený po loňském karambolu, může překvapit. Zbývající český kamion v českých barvách z téměř 80 přihlášených traků bude řídit Mirek Zapletal. Dakaru se budeme tradičně a aktuálně věnovat i na našich stránkách www.motormix.cz, kde najdete denně zpravodajství od všech českých týmů. Již minule jsme informovali o tom, že Lužické hory budou vedle Lužického poháru také součástí Deutsche Rally série, v níž startuje početná skupina vozů VRC a GT. Další podobná zpráva pak přichází i od pořadatelů Rally Bohemia. Německý seriál DRS se totiž příští rok přesune k nám hned dvakrát, a to také právě v rámci Bohemie. Nejlepších 10 posádek celkového pořadí si na konci sezóny rozdělí 10 000 euro, takže o slušnou účast je v sérii postaráno. Zatímco Lužické hory seriál začínají v závěru dubna, termín Bohemie je naplánován na polovinu července. Také na Mosteckém okruhu již mají předběžně jasno o nadcházející sezóně. Ale pohled do kalendáře akcí není nijak radostný. Nabízí totiž pouze 3 větší závody. Všechny se pak pojedou v letních měsících. V polovině července to bude motocyklový šampionát Alpe Adria a v úvodu srpna tradiční letní most, čili závody středoevropské zóny cestovních automobilů.
Vrcholem pohublé sezóny bude evropský šampionát tracků o prvním zářijovém víkendu. Bohužel i tentokrát dochází ke kolizi termínu akce s Barum Rally na Zlínsku. Naštěstí se do stejného termínu netrefila také LMS v Brně, jež se pojede o týden později. Rally komise schválila změny v kalendáři českých automobilových soutěží pro rok 2012. Definitivní podoba domácích kalendářů je tedy známa. Především se začne hned několik dní po začátku nového roku 2012, když se do kalendáře mistrovství republiky vrací rakouská lednová Jänner Rally. Šampionát pak nepřišel o žádnou z letošních soutěží a naopak se návratem rakouské soutěže rozšířil a nabídne tedy celkem 8 nejméně dvoudenních soutěží. V kalendáři zůstává také finálová opět říjnová rally Příbram, i když v minulých týdnech podle různých pověstí měla z kalendáře kvůli finančním problémům vypadnout. Menší změnou je posun termínu červnové rally Hustopeče. Barunček rally se pak nepojede o posledním srpnovém, ale o prvním zářijovém víkendu. Jednu změnu pak hlásí seriál jednodenních sprintů, i když počet akcí v jeho případě zůstává zachován. Z kalendáře však vypadla horácká rally na Třebíčsku a nahradila ji rally Kostelec nad Orlicí. Úvodním závodem rakouského a opět po pauze také českého mistrovství bude hned několik dní po úvodu nového roku známá Jänner Rally. Tedy nejbližší pro Našince zimní a snad i alespoň ve vyšších polohách sněhová rally. Díky vypsání soutěže jako českého šampionátu se zde představí i většina našich posádek. I když některým může dělat problém, nutnost pořídit si kvůli tomu speciální zimní pneumatiky na led a sníh, které jsou drahé a navíc pro většinu nepoužitelné pro jiný start. Pro diváky to není soutěž příliš vzdálená od českých hranic a nocovat se dá i třeba u nás. Ale nevýhodou je nutnost pořízení takzvaného rally pasu, čili vlastně vstupenky. Ten stojí 25 eur, což je pro Našince poměrně dost, i když pak mají diváci všude volný vstup. Navíc mohou vyhrát zajímavé ceny. 29. Jänner Rally bude prvním z 8 závodů rakouského mistrovství v rally a také součástí mistrovství Evropy. To zavítá postupně také do Chorvatska, Bulharska, Belgie, Turecka, Portugalska, k nám na Borunku, do Španělska, Polska, Francie a na závěr do Švýcarska. Pozvánku dostali opravdu špičkoví jezdci z Evropy, ale startovní listiny ještě samozřejmě nejsou jasné. A ve finále ještě malá bilance, pokud jste k obrazovkám přišli později. V Motormixu jste mohli vidět. V Uherském Brodě sice nešlo o mistrovské body, ale přijela slušná konkurence. Petr Fulín míří do ETCC. Motokrosový šampionát rozhodoval o titulech v Přerově. Rakouská Walfilter Rally zakončila rakouskou sezónu, ale brzy zase otevře lednová Jänner Rally. Česká dekarská účast je tentokrát početně slabší. Motormix můžete vidět nejen na obrazovkách, ale také kdykoliv a kdekoliv i na internetu na adrese www.tvmotormix.cz nebo na denně aktualizovaných stránkách www.motormix.cz.